Ježišmarja, mě píše Czech Cloud. Nazdar Herdine, všechno nejlepší. Děkuji, mistře. OK, dobře, tak konečně můžeme zahlásit start naší otevíračky. Welcome bundle, co je welcome bundle? Dobře, takže kolik? What to do? Jak si to uděláme 26? 22? OK. 60, jo, mrdí do toho těch 70 euro, do hry co ani nehraješ. Ne, koupím jich 26, protože mi je 26 a... Oh shit. Oh fuck. Ježišmarja, já si to nepamatuju. Koupím jich 26, tak když to bude trvat málo dlouho, tak jich koupím víc, OK? Něco mi říká, že jsem si to měl připravit předem. To je karma za to, že jsem jich prostě nekoupil... Dobrý. Boha, proč jsem je nekoupil za goldy? Když já tady mám 2700 a utrácím za to prachy. Takhle se chováš penězů od fanoušku, ty čura. Cože, proč jich mám 29? Já nemůžu počítat. Halo? Takže jak to bude probíhat? Bude to probíhat tak, že mám trochu víc nahlas tu písničku na plug DJovi a jestli ta písnička mi nedá pořádnou kartu, no pořádnej ten, tak prostě se naseru a tu písničku skipnu, jo? I'm super human gifts. Dej sem gifts. Vidíte to? To je můj cardback, to ani... OK, koukám, že to... Je pejsek! Trigger friendly minions death rattle. OK, já tomu vůbec nerozumím. Já tyhle karty vidím po první životě. Yeah, modrá, ježišmarja. Hej, zatím jsem teda fakt jako unlucky, co tohle je? Wow, tohle je zajímavý minion. A ten value tam moc není, hej. Jako, je možný, že se to dá vyhnat úplně někam do neskutečný mír, ale hej, asi to je dobrý, čověče. OK, tak nic, no. Yeah. Kurva! Klasika. Noob! Zase samý bílý, fuck you! Animated Berserker, after play minion deal 1 damage to it. Cože? Jo, pěkně se to... Co to je? Já si nechci čekat. Já nechci čekat, já už něco pořádný mám, já tomu nevěřím. Rin, ale tohle mě zajímá. Epic! Ultimátní infestace! Nejlepší epic celý expanze, yes! OK, tak tohle sem dává. A? Jako dvě derky zase? Tenhle song prostě, co to je? Co to je? Okay, jeden tenhle song má krát. Jo, kurva jo, konečně jsem překonal tu smůlu. Yes, baby. Ne, teda špatně, jej. Murabi. Aha, to je takový counter na freeze mage, že jo. Si otevřeme teda něco na tenhle hentai song. Oh! Oh!
Hej, tohle jsem viděl, myslím, hodněkrát. A tohle. Fakt, jsem tam neviděl ten drop. Jsem ani nezačal tyhle s tím novým songem, OK. Dobře, tenhle song je docela fajn, takže domů dám ještě jednu šanci, Death Revenant. Je pěkná karta, teď už mám dvakrát. Ale nebudu čekat na refrén, jako. To mě měl přesvědčit na začátku, že to mám nějak hypovat. Oh, OK. Tak možná mě už přesvědčil nějakým způsobem. Tak, co to je? Runeforge Hunter. Spectra Pillager, taky na rogu, no. Tak doufám, že ty karty budou porno, pojď. Oh, porno! Dvě epický karty v jednom balíčku. Je, to je cute. OK. OK, to mě nezajímá. Hodně cute minionů tady je. Jo, řekl to. UFO porno už ne. UFO porno. OK, možná ještě další UFO porno. Už tam nejsou ani zlatý, ty vole, jsem to prostě... Je, ten duňáč někdo je tak cute, oh my god. To je tak strašně cute. A tak strašně na hovno. Já už bych to doklepal. Počka, OK, fajn, dobře, tak teď máte zase mou pozornost, co to je? Choose an enemy minion. Aha. Jo. Takže takový opožděný mind control, to bych si radši zaplatil víc money, no. 26 tisíc, jo, tak jo, jasně, to má jen tak někdo. Mám fanoušky arabský šejky. A tohle je zase fuj, tak tenhle song si rovnou skipnem, jo, tohle mentála už mám 4x, výborně. Výborně, tak to jsem teda fakt nechtěl, to je takový minusový štěstí už. Má tu ze krásnej zadek. Pod nápolem jího, půjdu jeho prdel, puká. A štěstí nemám, fuck you, běž pryč, Radku. Ne, Radku, běž do prdele, Radku, a ne takovým způsobem, jaký bys chtěl, fuck off. Five Finger Death Punch, to už jsem někde viděl. Stejnomenou hru jsem aj hrál. Tohle je můj 26. balíček, tohle. Přesně tohle, byly 29, teďka už zbývá 5, to znamená, že tohle je 26. Okej. Tady ještě mi 26, mám 26. narozeniny. A tohle je 26. balíček, tak to budou dvě legendárky, jedna z nich zlatá. A zda je tam metal, na který nemůžu dropnout, to well. Dvacátej pátej, co kecáte lidi? Jak 25? Není to 20. Jo, je to 25. Já neumím počítat! Jak to, že neumím počítat? Okej, tak teď je 26. Já myslím to na jiný song. Tak tohle je 26. Haha, jsem si z vás dělal srandu. Já jsem to chtěl na to pořádně nahypovat, jako takový to drama. Okej, tak mám dvě zlatý, no, tak to byl aspoň pěkný zvrat. Já jsem zvrat na svůj 26. tak tam byl zvrat. Ok, a tohle je trash, táhni. Tak si na ně počkáme, už to musíme pořádně jako procítit. Kdy bude ten drop? Jo, už jde. Já nesnáším tady tyhle fake dropy. Oh shit, ok, ale... Wow. Tak dobře, tak si počkáme na ten pořádný drop. Bane, jestli to je drop. Já myslím, že ten další song mi dá víc štěstí než Collide. Tohle vypadá, že by mohlo mít drop. Jo, tohle bude mít drop jak svině, ale bude mít drop, že spadne strop. Ještě tam není ten drop. Asi až řekne Pentakill, co? Pentakill!
Já nevím, jako, asi není to úplně na hovno, ale je to takový, jako, to už jsem, tak aspoň mám do dvou rerek tady tyhle, který už jsem dneska otevřel, asi je to dobrý, no, a tam ještě hodím. Běž do prdele. I don't care if you're talking about us. No.